Ahojte všichni, vítám vás u dalšího dílu Neděle s Verou. V dalším díle mám rovnou 4 témata. Nebudu vám je teďka vyjmenovávat, dozvíte se v průběhu videa. Úvod asi nebudu zase nějak zvlášť okecávat, jenom tady můžeme rovnou přejít k prvnímu tématu dnešní Neděle s Verou, a to je, jaká bude vlastně rychlost nového kvótra, který má přijít do hry tuto středu. No. Jak všichni víme, tak starý kvotr patří k jedním z nejrychlejších koní na hře. Nebo vlastně je nejrychlejší, by se dalo říct. A jak to právě bude s tím novým? Hodně lidí si myslí, že bude o dost pomalejší. Ono vlastně ve hře to má být tak na Star Stable, že by všichni koně měli být vlastně stejně rychlí. Což by takhle mělo fungovat, a já si myslím, že to tak u některých koní funguje. Ale přeci jen, že jdete šemp, tak spíš jsou první kvotři. Nebo hráči, kteří jezdí dobře a mají kvótra. A já jsem tak přemýšlela nad tím, proč to tak je. Určitě si myslím, že to není kvůli tomu, že ten kvótr by byl sám od sebe rychlý. Ale že to je kvůli tomu, jak je vlastně mršný a ohebný. Právě kvůli jeho skokům, ta teďkon kvótři mají takové porochané skoky, tedy aspoň můj kvótr, že skáče strašně krátce. Ale třeba i zatáčky. Zkuste si schválně zatáčet s ostatním, s jiným koněm a s kvotrem. A uvidíte, že kvotr prostě ty zatáčky seká o dost rychleji než jakýkoliv jiný kuň. Takže to si myslím, že je jeden z faktorů, proč jsou právě kvotři braní jako rychlejší koně. No ale teď tedy zpět k tomu, co si myslím o těch nových, jak budou rychlí. Jelikož je to nový model a bude vlastně úplně jiný než ten starý kvotr, tak si myslím, že rychlost bude stejná jako u všech těch nových modelů koní. Takže si myslím, že nemusíte asi očekávat to, že by ten nový kvótr byl něco jako ten starý kvótr. Myslím si, že bude možná podobně mrštný, ale nevím. Nějak si to dokážu představit k tomu modelu. Když se mi podíváte, tak ten model je takový jakoby robustní, by se dalo říct, a nedokážu si představit, že by se pohyboval se stejnou bytostí jako ten starý model. Ale nevím, uvidíme. Každopádně já jsem člověk, který nějak neřeší tohle sto, takže já si samozřejmě nová kvótra koupím. Takže to bych tady uzavřela asi to téma s těmi kvótry. Uvidíme, jak to bude. Nedokážu úplně 100% říct, budete tomu se prostě vyzkoušet na vlastní kůži. A možná přemýšlím, že udělám nějaké video, kde budu porovnávat tyhle ty dva koně, ale to vám nechci slibovat, to uvidím. Tak, další věc. Co se všechno bude dít na tom novém Starshine Ranchi? Ten byl předaný před 2 týdny a musím říct, že je opravdu úžasný, já opět zbožňuju. Hlavně tedy ty detaily tam a jak to vlastně je zakomponováno do toho westernového života. Ten celý ranč. A můžeme se, myslím, těšit určitě na hodně zajímavých závodů, na hodně zajímavých funkcí, se myslím. Myslím, že tam také můžeme očekávat hodně dalších závodů. Teď byly, myslím, 3 přidané, nebo 2, teď jsem jistá. A teď je tam třeba dailyk u té Mary, se myslím, jmenuje. Mary se, myslím, jmenuje ta holka. Tak tam jsou tady teďko nejlíky a i tam můžeme vidět takovou tu speciální funkci, když třeba naháníte tu krávu, tak že ji vlastně musíte nasměrovat na místo, kam chcete. Ne, pro každého je to úplně jednoduché, ne každý věděl z začátku, co s tím má dělat. Mě právě psalo hodně lidí, co vlastně s tou krávou mají dělat. Taky prostě budete následovat, budete se prostě snažit jí přimět jít na místo, kam vy chcete. A tady právě díky tady tomu mě napadlo, že by Star Stable mohlo přidat něco s tím dobytkem. Že bychom prostě třeba za úkol museli nahnat, já nevím, třeba dobytek z jednoho kousku Jorviku na druhý, nebo prostě do toho ranče. A tak. A taky si myslím, že když přidají ty kvotry, tak přidají něco jako třeba Western Pleasure, jestli víte, co to je. Je to vlastně něco jako trezura, ale ve westernovém stylu. Jako hodně laicky řečeno. Tak to by bylo fajn, kdyby přidali. A kdyby už přidali tohle, tak si myslím, že se do budoucna můžeme pak těšit i na přidání drezury do hry, což lidi chtějí, myslím, úplně od začátku vzniku Star Stable tohle. Teď jsem si na to trochu zapomněla, jak se přidal ten western, ale myslím si, že naprostá většina z vás pořád chce drezuru. A já samozřejmě taky.
Drezurami tady chybí, je tady vlastně všechno, je tady cross country, teďkon i western, skoky, ale drezura chybí. Tak, další věc. Asi jste si všimli, že k tomu ranči přidali takové mazlíčky, různé, jsou tam nové ovce, slepice a hlavně oslové. A s těmi osly jste všichni byli úplně udešený, já samozřejmě taky, my jsou strašně roztomilí. A hodně lidí si myslí, že třeba ty oslíky budeme dostávat jako mazlíčky. Já teda musím říct, že si myslím, že to úplně takhle nebude, protože vlastně je to jakoby kůň, by se dalo říct ten oslík. Takže mě tak napadlo, že třeba bychom mohli jezdit na oslíkách nebo něco takového, když to by nebylo úplně, nevím, myslím si, že by to starci upřímně neudělalo, jenom mi to tak napadlo, že by se vlastně na nich mohli jezdit, ale bylo by zvláštní, kdyby za náma jezdili, si myslím, protože ten oslík je docela velký. Třeba chápu malý zvířátka, když máme třeba pejsky tady, kočky a nebo třeba ty ptáky lítací, ale ten osel si myslím, že je moc velký na mazlíčka. Nevím, skvěle mi řekněte, co vy si o to myslíte. Určitě vím, že většina z vás by chtěla takhle oslíka za sebou, ale nevím, já úplně nevím, jestli bych to úplně chtěla, jestli bych se ho pořídila, protože to je takový, nevím, prostě moc velký. Moc velký, jakoby třeba tady za tím poníkem ten osel má podobnou velikost jako ten poník. Jako na druhou stranu neříkám, že by to bylo úplně špatný, samozřejmě, že ne. Ale jenom si tam myslím, že stále s tebou to takhle neudělá. To je jenom můj názor. Možná jo. A jestli jo, tak se teda mám na co těšit. Tak, já se teda rovnou portunu na ten ranč a ukážu vám teda rovnou ty rejsy. Já jsem teda ještě vůbec nedělala. Jo, já teda zkusím najít ty rejsy. Já jsem vážně ani jeden ještě nejela. Já jsem si myslela, že u Joše se dělají. Ale pravděpodobně se to dělá tu. Tady u té vlajky. Tak jo, jdeme na to. Jo, je to ono. Aha, já si to můžu zaškrtnout. Tak já nejdřív zkusím jenom tohle z toho zkusím. Aha, to je hodně zajímavě udělaný. Tak to je hezký, tak jdeme na to. Tak jako se budu soustředit, protože je. Aha, aha. Jo, tak tohle se není úplně jednoduchý. A ne, zvládne se to. Jenom tohle se mi třeba nepřipadá úplně jako westernová dráha, ale chápu, co Star Stable tady tím myslí. Prostě překážková dráha, no, aby byla nějakým způsobem zajímavá pro hráče. Tohle se je taky strašně hezky udělaný. Tohle se je všechno úplně nový. A myslím si, že dobře se takovou grafiku těch rejsů budou předávat úplně na všechny. A teďko by mě zajímalo, jestli se ty odměny odvíjí podle toho, jak dobře jste jeli, protože jsem tam dostala 12 šilingů a to si myslím, že taky hodně konkrétní číslo. Takže jestli se to nepřidává podle toho, jak dobře jste zajeli. Nevím. To budu muset vyzkoušet. Potom někdy. Tak, teď ta poslední věc, kterou jsem tedy vzala od vás, takové poslední téma, které jsem úplně nevěděla, jaké chci dát do této neděle s Verou. A to je, jak budou pokračovat story questy. Tak, tohle je opravdu široká otázka, já vám řeknu jenom prostě jednoduše, jak si myslím, že to bude. Protože já mám opravdu hromadu teorií na tohle, proto právě chci také začít sérii, která se bude jmenovat a také se právě zajímat o ty teorie. Já je počkat. Teďkon jsem vám právě teď chtěla ukázat, jak se teď dělají ty daily u té Mary, jak se hledají ty zvířátka. Ale já nad ní nemám daily, nebo ty zvířata mám rovnou najít? Aha, nevím. No, zkusím jít hledat mezi tím, co vám tady budu povídat. Ale nebudu vám čekat úplně vše, vlastně z těch teorií, co si myslím, jaké všechny variace, protože to by, tohle video by bylo na to moc dlouhé, si myslím. No, každopádně si myslím teď, jak děláme ty vzpomínky od té Catherine, tak se budeme tedy teď už v té poslední sadě, co budeme teď dostávat ty knížky, jak se můžete podívat, tak nám chybí 5 posledních, což si myslím, že bude v té poslední sadě. A tam se dozvíme vlastně, co se té Catherine stalo. A pak se od toho nějakým způsobem bude odvíjet
vlastně ten příběh. Stejnou vezmu tu ovečku. Tak a tady, jo, tady vám chci ukázat, jak vlastně navést to zvíře. Já jsem si myslela, že to dělají jenom krávy, oni to dělají ovce. Tak, ono to není úplně jednoduchý, protože to zvíře je strašně citlivý na ty pohyby. Jo, tak se to teďkon zvládnu a budu moc při tom mluvit. Jo. Takže teda doděláme ty vzpomínky, dozvíme se vlastně, co se té Catherine stalo, nebo aspoň přibližně. Nějakým způsobem, teda doufám, že se to dozvíme. A od toho se pak bude odvíjet vlastně zbytek. A já si také myslím, že ostatní Solaridři budou trošinku uražení. To je jenom taková moje teorie. Trošinku uražení z toho, že my vlastně teďkon to řešíme pouze s Lindou a vůbec do toho nezapojujeme ostatní. Protože Linda jediná ví, co se nám stalo vlastně v tom kanionu v Golden Hills, jak nás tam vlastně oslovila Aideen. To právě ví jenom Linda a mě tak napadlo vlastně, proč jsme to neřekli ostatním, jako co nás k tomu vedlo. Já bych to třeba řekla ostatním, protože my všichni vlastně jsme na stejné vlně a myslím si, že bychom jim to tady měli říct. A kvůli tomu určitě bude nějaká hádka nebo nějaký spor. Teda nevím, myslím si to. A bylo by to zajímavé, kdyby tam takovýhle nějaký spor byl. To trošičku zpestří vlastně tu hru, i když teďkon vlastně, když se na to podíváme, tak Anne není ve své kůži, Alex taky není ve své kůži, takže by to moc nepomohlo vlastně tomu našemu sesterství, by se dalo říct. Jo, ona umí cválat, ta ovečka. Super. Ale úplně do budoucna vám asi neřeknu, co se třeba v daleké budoucnosti bude dít za story questy. Záleží na tom, jak se teďko bude odvíjet ten příběh s tou Catherine. Myslím si, že my si z toho něco vememe, aby se nám nestalo to samé, co se stalo jí. Vlastně my nevíme, co se jí stalo přesně, konkrétně. To věděla Elizabeth, ale Elizabeth nám to jako neřekne. Možná Frip by nám to vlastně mohl říct, ale to jsme nejdřív museli nějak získat zpět. A to si myslím, že bude další takový kousíček těch story questů, že budeme ta Fripa uživovat zpět. Nebo že budeme nějakým způsobem léčit. No, a také s Dark Ridery si myslím, že něco bude, protože Katia má získat brzy nový remake. Na to se těším a myslím si, že při té příležitosti budou i úkoly s ní. Nějaké samozřejmě, nechci říct negativní úkoly, ale prostě úkoly z Dark Core. Nemůžu si jako představit, co konkrétně mi to mohlo být úplně. Ale tak. Tak to by to asi bylo vše pro to tu neděli s Verou. Doufám, že jste si tedy tento díl užili. Pokud ano, dejte mi určitě vědět třeba na můj Instagram, co si myslíte, můžete se mnou sdílet vaše teorie. A já se tady s vámi asi rozloučím. Tak jo, tak se tady uvidíme u dalšího videa.